Kde je had? Já ho roztrhnu! Měl se připlazit hned po pavoucí! Vědoci! Rebelie! Náhradní! Vlasti! Bankary! Bojovice! Zlatany! Zálečci! Nejeti! Rebelie! Zálečci! Vlasti! Kde je? Pogáry! Kde je? Zlatovány! Zálečci! Pohodilce! Ovoce se míjeli! Kde je? Pogáry! Kde je? Zlatovány! Nejprčí! Anarchici! No to jsou tady námi! Rebelie! To není! To není! To není voda! To není! Další věc se jmenuje psychologický teror. Yeah!
nejrychlejší věc. Tak teda o tom lese. Tak já bych ty strašidla rozdělil na suchý a vlhký. Přičemž ze suchých nám tady nejvíc řádí hejkal. Ten je nebezpečný. Velici se sice domnívají, že jenom hejká, ale on rdousí a smrdí. V vorových lesích můžeme narazit na picbábu. Ta je neškodná, ale pozor, pozor! Ona se snadno zamění za rdousilku strupatou a ta je smrtelně nebezpečná. No a z vlhkejch. Tak z vlhkejch bych na prvním místě jmenoval puškvoráka. Ten je nebezpečnější nežli vodník. Pak jsou tady samozřejmě ještě bludičky. No a z náhořanskýho rybníka sem občas zabrousí kostlivec Emil. Ten jenom leká. Odborný literatuře ho zahrnujou do suchejch, ale co já ho znám, tak stojí vždycky po kolena ve studený vodě a jektá. Yeah.
odpověď! Kde ho kolik jako ty chalky? Zamyslíte nad tím! Co znamenáš slova? Láska, styk a romantika! Thank you.
Vysunutím regulačních tyčí je zahájena jaderná reakce. Teplota paliva stoupá a palivo začíná ohřívat vodu v tlakové nádobě. Horká voda pak odstéká do parogenerátoru. Vyrobená pára vstupuje do parní turbíny, která roztáčí generátor elektrického napětí. Pára z turbíny vstupuje do kondenzátoru páry, kde se ochlazuje. Vzniklá horká voda se odvádí do chladících věží a odtud po ochlazení do řeky. Přátelé, to, co jste slyšeli, byla autentická nahrávka znělky místního rozhlasu obce Liptákov.
Cíjové výpravy byla vojenská tažení vyhlášená katolickou církví jako svatá válka proti nekřesťanům nebo pohanům. Účastníci nosili znamení kříže a byli pod zvláštní ochranou církve. Křížové výpravy do Palestiny vyhlásil na koncilu v Clermontu roku 1095 papež Urban II. Thank you.
Thank you.